Mám tady před sebou velmi povedenou novinku pro letošní rok, kterou je pouzdro na kaprové pruty Executive. Toto pouzdro se vyrábí ve třech délkách. Tady mám před sebou délku 2,5 m, která je určená pro kaprové pruty dvoudílné o délce 3,60, potom ještě je v nabídce 145, což je na třídílné kaprové pruty, a 215, co je na dvoudílné kaprové pruty o délce 3,90. Toto pouzdro je kompletně polstrované, tudíž vaše pruty budou jak v postýlce. Pouzdro má jednu hlavní komoru. Do pouzdra se vejdou tři kaprové pruty s velkými očky a s velkými kaprovými navijáky. Hlavní komora pouzdra je oddělena dvěmi přepážkami, tak aby o sobě kaprové navijáky, především ty velké, nebouchaly a nemohlo se jim nic stát. Pouzdro je vybavené držákem na ruku nebo úchytem a samozřejmě popruhem přes rameno na delší nošení. Je velmi kompaktní, takže nezabere místo v autě a pro další transporty super pohodlné. Po bocích vidíte dole kapsu a tady poutko pro uchycení podběráku, případně vidliček nebo deštníku. Na zadní straně je jedna dlouhá hluboká kapsa, kam se vejde deštník, vidličky, podběrák dle libosti každého. Pouzdro je vyrobeno z nepromokavého a velmi odolného materiálu. Táhla zipů jsou velmi masivní, i zipy sami o sobě. Tuto řadu kaprových obalů Executive bych doporučil všem nadšeným kaprařům a ostatně všem rybářům, kteří rádi pečují o své nádobíčko a chtějí ho mít jako v bavlnce.